No takže čau, já jsem Marin a vítám vás u dalšího daily vlogu. A dneska jsem se rozhodl točit další daily vlog. Z toho důvodu, že dneska večer zřejmě pojedeme na zápas hokejovej a bude to ve Žďáru nad Sázavou a jen tam z toho důvodu, že tam bude hrávat brat. A vlastně když teďka Broďáci vyhrajou ten zápas, tak postupují do semifinále. Takže tam se jdem podívat, no a samozřejmě natočím i video. Takže zatím, čau. OK, takže já teďka tady s kámošem jsem na TS-ku a dnes si chvilku zahrát, tady vám můžu ukázat. No, každopádně, teďka jsem zahrál chvilku TS-ko, tady už mám připravený. No a uvidíme se, až pojedeme na ten zápas, takže zatím.
zkusím na ten zoom. Thank you.
OK, takže teďka jsem úplně zapomněl, že nemám ještě konec dotočený, takže ho teďka točím. Abych to nějak shrnul, upřímně si myslím, že prostě celou tady tu sérii se Žďárem jsme prostě na ně víc tlačili, měli jsme prostě na ně a zaslouženě jsme vyhráli, protože rozhodčí většinou pískali proti nám. No a prostě pískali úplně špatně, prostě jakýkoliv rozhodčí, co pískal tenhle zápas prostě mezi Brodem a Žďárem, tak vždycky pískal úplně na nic a když už tam něco pískal, tak pískal proti nám. Občas tam jako šli i ty Žďáráci a to bylo fakt jako výjimečná chvilka, že fakt jako nezapomněl píšťalku v šatně, jo? To byla fakt jako hodně velká náhoda. No a nějak určitě to like, odběr, video sdílejte, no a zatím čau.